looks so cool as the guys from the movie Now You See Me. Čáry máry, čus lidi, my vás vítáme u dalšího videa a momentálně se nacházíme v kongresovém centru v Praze. Za chvilku jdeme na představení The Illusionist a opravdu hodně se těšíme, takže se můžete těšit na takový video z celkovýho toho průběhu. Samozřejmě samotný představení natáčet asi nemůžeme, takže vám potom na konci řekneme, jaký to bylo. No, každopádně já bych chtěl tímto ještě poděkovat Jirkovi Hadašovi, který nám zpřístupnil zákulisí The Illusionist. Byl jsem tam včera, měli jsme tam jít s Peťou, jenomže Peťa měl bohužel vystoupení, takže jsem tam nemohl jít, ale... Každopádně já jsem se s nima setkal, se všema jsem si potřás rukou, byli strašně přátelský a zkusil jsem i s nima nějaký rozhovor, ale to všechno na konci videa. Ptal jsem se i na zajímavé otázky, takže se máte určitě na co těšit. Peťo, a otevři to. Ještě ne. Dělej, unboxing, dělej, prosím, unboxing, dělej. Já nevím, co v tom je, bojím se to odevřít. Dělej, bojím, buď, hej, jsi rebel. Peťo, holky mají rádi rebely. Provazový rebel. Dělej, hej, holky mají rádi rebely, tak to otevři. No fakt ne. Tak rádio, buď rebel, prosím. Mě zajímá, co v tom je. Dělej, unboxing, jo, jeho rozbal. Takže byla tady obálka neotvírat a konečně přišel čas jí otevřít. Ten efekt byl absolutně úžasný, ale my jsme se rozhodli, že budeme trošku rebelovat, protože spočívalo to v tom, že se vlastně v té obálce nacházely tyhle čtyři podpisové kartičky jednotlivých členů Illusionistu a ty se následně roztrhly různýma způsobama, se promíchaly, dělali to prostě všichni v sále a postupně se rozházeli do vzduchu a nakonec prostě zůstala přesná polovina jedné kartičky v ruce se shodnou polovinou, která se na začátku toho míchání dala do kapsy. My jsme se teda společně s Davidem rozhodli, že to dělat nebudeme, protože ty kartičky jsou fakt hezké a nechtěli jsme je ničit, takže máme úžasný suvenýr. Ale každopádně všichni ostatní v sále to teda nějak dělali, takže všude tady okolo jsou rozházený zbytky těch papírků. Padalo to krásně z balkónu, bylo to úplně úžasný. Padá mi mikrofon. Nejlepší na tom bylo to, že vlastně se to všem povedlo, což je super, takže sklidilo to úplně úžasný úspěch, všichni tleskali. Pocity z první, jinak pocity z první poloviny show, naprosto úžasný, to neskutečný přemístěvání osob, to fakt hodně dobrý efekty, to viděl jsem od Gina na život, to je úžasný zážitek. Ta adresa je důležitá, protože až dnes večer dorazíte domů, tak do svého bytu. Jaké jsou tvé pocity, Davide? Ne, bylo to super. Ne, mi se to strašně líbilo. Super byl únik z vodní lázně. Z toho vodní cely. Já bych to řekl líp, ale mám zakázáno mluvit. No. Ne, protože Peťa to strašně natahuje. Bylo to všechno super. Klidně půjdeme příští rok ještě jednou. Určitě. Jestli budeme mít tu možnost. Tady máme náhodně kolem vedoucího, Filipa.
Tak, pojď takhle, ne, musíš jít sám, tak jo. To bylo bacha na kabel. Tak, jak se to líbilo tobě? Mně se to líbilo a určitě bych to rád zopakoval. Jako ještě tady to stejný, nebo bys šel na jiný? Na jiný, samozřejmě. No to je jasný. No. Ale co se ti líbilo nejvíc? Ten únik. Únik. A pěkný bylo to poslední, celkově všechno bylo zhruba jako pěkný a hlavně ten únik, no. A ty koule, že jo, od TT? Jo. To bylo pěkný. Ta paní s koulema byla. Vy, co jste to neviděli, to asi nepochopíte, no. A Peťa už je zcelil, ty oba. Některý koule jsme tady jako znali, ale i tak to prostě udělalo dojem, že jo? Přesně tak. Tak jo, takže příští rok tady zase, jo, na stejném místě. Přesně tak. Čau. Čau. Yes, I know. Hello. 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 How are you doing? Nice to meet you. Hello. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you too. Perfect. Hello. I saw you. Hello. How are you? I'm good. How are you? Very well, thank you. Very tall. Maybe. Yes, I am. Maybe. That's not that. Can we get out? Hello. Hello. How are you? He's good. Nice to meet you. Nice to meet you too. Hello. Yes. Here we go. That's with the poster. Might be the best, right? Okay, and you join us? Yeah, come. Do you feel like you are the guys from the movie Now You See Me? No, I mean, I wish we all magicians look so cool as the guys from the movie Now You See Me. But yeah, no, I mean, I understand what you say. If you want to consider that this is a contemporary show and it's with very different styles of magic, yes, of course there are connections between what people saw in that movie and what they see here. There are a couple of differences, which is we do not use camera tricks. Yeah. Everything is live, and they look amazing. Yes. All right. So you didn't rob any bank today? No, not today. No, not today. Okay. We will see in the future. We will see. We will see. All right. Thank you. Thank you. What's your favorite card? Can you say it again? Two or six? Oh, really? That's nice. Because that's our favorite card. Yeah. Really? Yeah, for our YouTube channel. It's actually main card for our YouTube channel. It's Cube Space. Oh, that's great. That's right. Thank you. Can I ask you, have you ever heard about butterfly playing cards? Butterfly? No, I've never heard about butterfly. You've never heard about butterfly playing no. cards? No. Are you going to show me them? I don't have them with me, but these cards are from Czech Republic. Mm-hmm. I just want to know if you see them, but you should search for it. Okay, I'll search. Because they have that's the wrong answer, obviously. Yeah, that was the wrong answer. Alright, so can I ask you, what's your favorite card in the deck? It's the Two of Spades, of course. That's what I like. Thank you very much. You're welcome. Thank you. Yeah. Nice one. Modern magic. This is very cute. Yes. Thank you. Bye bye. Bye bye. Have a good day. Thank you. Bye. Thank you so much. Can I ask you what your favorite card is in the deck? The Ace of Clubs. Okay. And the Five of Clubs. Oh yeah, that's nice. Because we're going to be squashed out, which is good. To je moc složitý na mě, ale já mám autofokus na kameře a nazdar. Já jsem tě asi vyfotil, nebo...